Dámy a pánové, naším dalším hostem je Monika Michaelová. Monika Michaelová, mě se promiňte, špatně vyslovuje nějak to Michaelová, lektorka tantry, řekl jsem to správně? Jo, vyslovil jste to úplně dobře. Tantra je, bych řekla, určitý systém, který dává bezpečný prostor pro prozkoumávání vlastní energie a vede člověka k tomu, aby si všímal, co vlastně ta energie chce. Jak vlastně se chce projevit víc v tom životě, aby byl člověk živější, no tak to třeba u Agáty naopak je obráceně, ale no, to vypadá, že má velmi silnou tantru. Energii, myslíte? No. No, víte jo? A tantra jako energie? Tantra je učení, který... Učení o energii. Který dává možnost a určitý techniky, jak se svojí energií spojit, jak být víc živej nebo živá. Když někdo není tak živej, že jo? No, některý lidi nejsou tak živí jako Agáta. Většina ne. Takhle, normální lidé nejsou tak živí jako Agáta. No ale Agáta pak je otázka, co je to normální. Že? Já vím, to nebudeme tady probírat. Ale mě to zajímá třeba. To si pak někde zjistíte, ale tady děláme tantru. Tady děláme tantru. Tantru, protože tantra to znamená, ale oni, jak jsem si tak namátkově zjistil, tam se musí setkat nějaký lidi a tam vlastně to dělají ve skupině. Tak si, že si pomáhají navzájem. Může to být ve skupině a může to být i individuálně. Někdo nemusí dělat tantru, že jo, a má... Ne, nebo obracejte prostě... se pořád na tu Agátu. Obracejte se na mě. Agáta se to vůbec nevyzná v tantře. Než jste sem přišel, jak jsem mě ptala, co je to tantra. A co jste jí řekl? Já jsem jí řekl, to vám vysvětlíme, ale... Tantra hodně pracuje s hranicema. S hranicema. S hranicema. Jako nemyslím třeba republiky, jo, ale s takovýma těma vnitřníma prostě, jo, že ano. Tohle se může, tohle je pro mě ještě OK, a tohle už ne. Dobře, jo? Tam se sejdou různý lidi, různýho věku, různýho zázemí. A teď se setkáváte často. A co tam děláte? Sejdeme se? Týden, jo. Tak, jak říkám, ten první týden je hodně zaměřený o tom, aby se vůbec uvědomil člověk, s čím tam vlastně jde. Ale tak jak to tam dělám? Já tam přijedu, jste tam třeba vy, Agáta, tamhle pan Dienstbier, jsme jako 4 takovýhle, co přijeli na to setkání a teď já si uvědomuji sebe, jako si mám uvědomovat. To je fakt lepší zažít tohle. No. Ne, ale to tak, jako co tam první týden budeme dělat? Nebo přijďte na film, přijďte se podívat na film o tantře, tam je to hodně hezky jako ukázaný. A přesně ty otázky, které mi kladete. To jsem se setkala s panem režisérem Benjaminem Tučkem asi před 3 lety. Ano, on o tom natočil dokument. On o tom právě natočil dokument. Velice hezký. To já se na něj s chutí podívám. Ale a on mi právě říkal, a co tam jako děláte na té tantře? Ano, to se ptám taky. No a přesně to byla tahle situace, kdy cokoliv jsem řekla, tak on se tomu začal smát. A já se tomu nesmím, já se ptám. Ne, přesně, on se taky ptal. A já říkám, hele Bene, to je těžký jako říct, ale fakt jsem se snažila poctivě mu odpovědět. Prostě, no a to už se mnou ne teda, to na rozdíl. Ne, už ne, protože už jsem to dávno vzdala, protože to je blbost. Prostě. Jako se na to snažit odpovědět, protože ne, to se nedá. Jste říkala... Tam je to, tantra... No přijedu tam, budeme tam spolu. Já vám to teď řeknu úplně možná nejjednoduše. No, se mnou jednoduše, no. Tak jo. Tantra učí, jak si začít všímat svoji vlastní životní energie, což je v některých směrech nazýváno sexuální energií. A to právě tantře přináší vlastně takový ten jako příjemný nádech, protože to je o tom, jak se cítit příjemně. Ale není to jenom o tom cítit se příjemně, je to o tom uvědomit si, v jakých situacích se příjemně cítím. A to je fakt pro každýho jiný. Takže práce se studem pro vás. Já vás vidím poprvé dneska v životě a takhle jako z vody, z nuly vám to prostě neřeknu, jako jak by to bylo pro vás. Abyste prostě jako si užíval toho, že jste stydlí, nebo abyste se zbavil svého studu, nebo co se s váma jako stane, jo, po roce tantry. Mě by to teda zajímalo, no nemusíte, to tam lidi chodí, protože chtějí. Jako. Nebo chtějí, no a říkala jste, nejdřív si začnete uvědomovat sebe samotného třeba, no. Takže dejme tomu, když tam takhle budeme, my 4 na začátku, k čemu nás povedete, aby jsme si sebe uvědomovali? Že budete říkat, myslete na něco, nebo co tam budeme dělat? No, Takový úplně první začátek, když to se teda vrátím tady do pražských kurzů, ne do toho velkého výcviku Johna Hoggera. Do čeho velkého? Velký výcvik, jednoletý, tam právě to je ten týden, jo? Tak já teď trošku přeskočím z toho do toho. Mám bych radši velký výcvik teda, no. Ty večery jsou taky pěkný, jako. Jo, no. Jde to, jo. Tak tam je první věc, že vlastně se naučíte sedět pohodlně. Nebo prostě respektive najít si takovou pozici, která vám je pohodlná. To mám, no. Jo. A taková základní úplně, že si člověk prostě sedne. A jak jsme zvyklí sedět jako na kostrči, spíš jako takový opřený dozadu, tak to vlastně nás vede k tomu, že se hrbíme, jo. Ano. A tantra hodně, jak jsem říkala, pracuje s tou životní energií a ta východní tantra třeba se systémem čaker, i když některé třeba kuchařky na tantrickém výcviku tvrdí, že čakry nemají, jo. Zapobavilo. Kuchařky, oni jsou pitomí. Jsou pitomí. Jezdí 3 roky na tantru. Nemají čakry. My v kuchyni, ale já čakry prostě nemám, jo. No dál. No takže ale jako každopádně. Oni si kuchařky myslí, že nemají čakry. Ne? Ale každopádně každý má pánevní dno, jo. To máme, na čem sedíme, to máme to všichni. Jako na tom se shodne, to máte i vy, já taky, no. Agáta, já mám dokonce propadlý malinko. Cože máte propadlý? To dno. Jak to máte propadlý? To vám řeknu až na výcviku. Začíná v červnu, jo. Tak do té doby se to fakt promyslet. Dobře, takže sedíme, jo. A teď prostě jako člověk si jako povytáhne to pánevní dno směrem dozadu, aby jsme jako seděli na tý, jak je to pánevní dno, tak on má takový bod uprostřed, tomu se říká perineum. Perineum, ano. Dost lidí to zná. Já si vybavuju taky, no, perineum. No. Takže perineum a ono vlastně ve chvíli, si sedneme doprostřed na to perineum, tak vlastně to pánevní dno, to je taková houpačka vlastně, jo. Už to není převrácený dozadu, ani dopředu. Čili pohoupeme se na dnu. Prostě se pohoupeme se, jo. A tím houpáním, jo, tam vzniká jakoby aktivace těch svalů, které tam jsou na tom pánevním dnu. A těm svalům se říká... Co vy všechno nevíte o tom dnu? To celá hodně právě. Dobře, no a teďko se houpeme. No teď se houpeme a těm svalům, na kterých se houpeme, se říká PC svaly. PC svaly. To je z latiny pubocoxigeus. PC. No to bude jako písíčko svaly. Písíčko, přesně. A to je práce na PC, tomu my tantrici říkáme práce na PC. A teď, když se houpete, aktivují se ty PC svaly, tak vlastně tím se aktivuje i právě ta životní energie. Jo. No. A to se můžete i dočíst v knížce, to je takový hezký pro ty lidi, co fakt jako o tom chtějí uvažovat a chtějí tomu rozumět. Tak asi houpe, než se to objeví. Třeba když jako řídíte auto z Prahy do Brna zpátky, no tak se můžete houpat třeba celou cestu. Čili já přijedu ještě nabušenej do Brna. No jasně. Neutáhne, ale vyskočím z auta. Prostě vylezete z auta. A budu s Agátou, že jo? Paráda prostě. A řeknu, odpočal jsem si v autě. No jistě. Nějaký jako třeba zácpa v Praze, to je úplně ideální čas, který může člověk strávit sám se sebou, se svýma PC svalama prostě, jo. Ale musím se houpat. Sednout, prostě narovnat si záda a teď se houpu, jo. Prostě. Ale teď to ukažte jako ten pohup jako konkrétně. Teď to ukazuju, já nevím, jako kde. No to je málo vidět, pohupněte. Tak jak se mám sednout, aby to neseďte, tak já se budu soustředit. No, tak. Čili když pojedu ve šňůře a bude tam někdo vypadat takhle, tak jasný, že to je tantrik. A nebo někdo, kdo sleduje tenhle pořád. No ale tady právě v tom dokumentu tam jsou nějaký takový momenty, kdy jste tam všichni nahý, že jo? To jsou momenty, kdy jsme tam všichni nahý. A to jste taky si dělali pohupování, nebo co? Nebo co to je za svaly tam? Mě vždycky pobavíte, jak se ptáte. No, jsem debilní, ale co jste to tam jako... To mě taky zajímá. Tohle je dobrý do té zácpy a takhle na venkov jsem si říkal, že by bylo špatný. No, když jsem na venkově, že jich tam pozval známý a takhle jsme si udělali to... Houpování. No to jak jste nahý, tam se moc nehoupete. To když jsme nahý, tak to, jak jsem říkala prostě, jo, to je už... To je ten velký výcvik Johna, jo? Tohle to bylo zrovna práce s Alanem Loverem, to je další učitel. To byl Alan. A proč to nedělají Češi, protože to jsou samí cizinci? A Češi to taky dělají. No ale vy jste to dělala s Alanem a s Johnem? No tak já s nima spolupracuju. A v Česku to umí kdo? Chcete jmenovat? No křestní jméno mě stačí. Petr. Petr, jo. No, mě to uklidnilo, Magdaléna, aby jsme nebyli pozadu. Monika. No ale tam, když se také sejdeme nahý, teda to se sejdeme nahý, to je asi velký výcvik. A já myslím, že tam se, jako primární věc, tam se nesejdete nahý. Tam jo, se sejdete normálně oblečený, v pohodlném oblečení. A chvíli jo, houpeme a... nejdřív je, a tady jako si myslím, že to není úplně čistá tantra, tam je prostě namícháno všechny možné terapie a všechny možné jako medicíny. A může se pít vínko třeba přitom? Tak když vám to bude příjemný, tak si klidně vínko dát můžete. Jo, když to vypijem, tak budeme točit flašku. Jsme to doplnit a hopla! Co? No tohle si o tantře myslí hodně. Ne, já se ptám, tak aby mě bylo dobře, že jo. No, ale, jo. Tak říkám, takže sejdeme se v kruhu, jo, abychom to trošku dali do toho rámu. Do latě, no. A každý tam přijde s nějakým tématem, jo, protože proč jinak by člověk chodil na tantru, že jo, jako... láska. Já. Láska, no. Souznění. A prostě takhle se povídá, každý řekne prostě to svoje téma. Já bych řekl souznění, láska a se říká sharing. Sharing, sdílení. Sdílení. Proč neříkáte sdílení? Proč říkáte sharing? Říkáme sdílení, ale tím, že to jsou Angličani, abych jako byl vytřeštěný. Ten sharing. No tak... No dobře, ale tak se, takže každý řekne téma, sedíme uvolněně, pohupujeme se a jedeme kam. A ten, který vlastně provází ten kruh, nebo ten to léčení, což je John, nebo Alan, nebo Petr, Monika, Magdalena, tak dále. Takže ten, kdo to provází, tak vlastně vybere člověka nebo témata, který jsou nejvíc zastoupený v té skupině, který se týkají všech. To znamená láska, pohupování, třeba bolest určitá, rozchod. Kolik nás tam takhle bude v tom kroužku, když se sejdeme jako... Já dělám menší kroužky. Vy děláte menší, a John dělá velký 12 až 16 lidí, John dělá tak 50 lidí. 50 lidí? A teďko třeba, když těch 50 jsou všichni nahý. Tak co? To už je divný tam, ne? Hele, jako divný to právě... Na těch žíněnkách, hele. To je plná cimra na háčů. Se to všechno pohupuje, že? To je spousta energie. Spousta energie. No a co s ní? Ti nikdo nepotřebuje. No, já si myslím, že právě jako lidi se dělají zhruba takhle jakoby z hlediska energie na dva typy. No. Jedni, kteří se energii bránějí. No. A ti se prostě najdou 1001 důvodů, proč tohle jako kdyby není pro ně. Jo. A druhý... Ale tak je to v pořádku prostě. A druhý, který přijme. A druhý, který prostě chtějí mít víc energie. A proto to je, ale jako taky, každý z nich má svým způsobem jako jiný apetit. A kam byste typovala mě? To si mě prohlídla jak starou oktávku, člověče. Kam byste mě typovala, pokud jde o energetiky? Jsou fóry, dneska to jde, co? Baví vás to. Jste se dlouho také nechechtala, co jo? Ale docela jo, já se chechtám ráda často. Jo. Ne, tak co byste typovala? Kam bych vás jako zařadila, jo? No. Já bych si vás musela nejdřív trošku jako... No takhle, já myslím, typovala. Typovala jako od pohledu, právě takový, mě zajímá. No, trošku by to chtělo možná ten hrudník rozvibrovat, propojit to. No, dobrý, jako já myslím, že by se vám to mohlo líbit. Jako... A spíš bych vás typovala na Johna, než na Alana. Oni každý má jako jiný přístup. Spíš na Johna, jo? Ten by vás bavil. Já jsem se ptal, jestli byste mě typovala na toho, co energii přijímá nebo dává. Jo, takhle. A vy jste řekla, že mě typujete na Johna. A co by se mnou jako Johník dělal? Jako? Že by mě rozvibroval hrudník. A co kdyby Johnovi jednu natáhnu? Viděl jste ho? Neviděl, proto to říkám. Monika Michaelová. Dámy a pánové, to je pro dnešek všechno. Já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na Skanu. Buď tady v divadle, anebo pokud se budete dívat u televize, a to bude hodně prima.